Gimbal.cz uvádí seriál Stevena Spielberga. Já jsem prasátko Sléza. Tohle je můj bratříček Merlin. A maminka Lenina. A tohle je tatínek Evžen. Prasátko Slizina. Tatínek věší obrázek a je levej. V Blesku je ze spousta zajímavých článků. Evžen s Leninou si nechali zarámovat fotografii. Měli bychom si ten krásný obrázek pověsit na zeď. Ne, asi ho budeš věšet na strop, ježiš, dej to mně, prosím tě, já jsem na to expert, jo? No to bych chtěla vidět. Určitě lepší než ty v kuchyni. Ty palačinky s paštikou, fuj, ještě teď se mi zvedá kufr. Super, tak koukej pohnout, jedu do butiku nakupovat. To se asi nedoplatím. Jestli to nestihneš, než se vrátím, tak bude k večeři vepřový, jestli mi jako rozumíš. Ten kopec už nahoru nevyjedeš, ho, ho, ho. Nazdar. Bohem, ho, ho. To už se těším, jak to skoníš všechno. Koukám, že si nenávist ke mně zdědila po své matce. A já ti teď dokážu, že jsem schopnej. Jo, ještě tuška. Ho, tak a pojď hrát piškvorky, o co, že mě neporazíš. Aha, to není pravda tohle. Ho, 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 ho. Teď si vezmu zbíječku a metličku. Tak, přiložíme na střechu a lehce zakroutíme. I přesto, že tatínek Evžene nezná ani základní pojmy, pouští se do práce. Ne, já ještě nechci umřít. Ho, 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 Slézo, na to se musí jemně. To je idiot. Aha, lehčí než se zdálo. Tak tohle se stane, když zatluču hřebík. Tatínek Evžen to jako vždycky podělal. Jo, já už to chápu. Ty jsi zase ožralej, že jo? To byla jen rumová šlichta, hele, obrázek to zakryl. Krása. Ježiš, měl by si zajít k očnímu, je to furt vidět. No, já vyndám hřebíček a bude to jako umělecké dílo. Ježiš, běž už od toho. Motorová pila vyndá lampičku ze zdi jako nic. Cože? Už cítím, jak povoluje. No to snad není možný, ty jsi prvotřídní mamlas. Teď jako děláš, prosím tě, co mě řekni. Jak vidíš, nevypadá to zas tak špatně. Rychle, Merline, pojď se podívat. Oni jsou snad zhulený. Haló. Mě je potom tvým jointu nějak divně. Evžen musí díru ve zdi spravit dřív, než se vrátí Lenina domů, jinak bude urožněn k večeři. Dej to sem, jo? Evžen vyplňuje vzniklou díru ve zdi cihlami a na každou důkladně poklepe zednickou lžící. Kde je však Malta, zůstává záhadou. Jo, je to tam. Evžen nahazuje omítku, ale to, jak bude dům vypadat zvenku, ho zřejmě nezajímá. Ho, Slézo, podej mi barvu. Nyní přichází nejnapínavější část. Natírání zdi. To byl matraž. Profi práce. Odlišný odstín zázračně zmizel. Ale koukněte na ten bordel všude kolem. Slezino, Merline, proč jste se opatlali tou barvou? Nejprve tatínek opařil děti ve vařící vodě, pak Slezina zničila lux. A tatínek Evžen uklidil nářadí, jehož jména si stále nepamatovala. Lenina. Lenina se vrátila ze svých zběsilých nákupů. Maminka. Lenina už je tady. Ona ten kopec vyjela, snad mě nezabije. Nazdar. Ahoj. No tak, pověsil si ten obraz nebo ne? Děti jsou zhulený, si představ. Tomu se ani nedivím, to je každý den, ale co ten obraz? Co jsem řekla, než jsem odjela? Tatínkovi už došlo, že to vepřové k večeři může být on. Ne. Takže si to zase budu muset udělat sama, neschopnej. Lenina je však zřejmě po nakupování uklidněna. A je to. Zdá se mi to trochu nakřivo. Vidíš, maminko, jak se tatínek flákal, celou dobu si tu čet. Ty mrchorůšová, že ti zakroutím krkem? Evžen kvůli strachu o vlastní život začal předstírat epileptický záchvat. Můj bože, tu bolest nemůžu vydržet.